Dobrý den, vítám vás u dalšího EDčko podcastu Na dotaz. Mé jméno je Matěj Pašek, se mnou je zde Roman Antes a naším dnešním hostem je Roman Vaníček z firmy HP. Ahoj Romane. Čau kluci. Čau Romane. Tak začneme standardně jako vždycky. Romane, kdo je Roman Vaníček? A jako nejtěžší otázka. Myslím, že jsem úplně obyčejný kluk, jsem z Plzně. Mám rodinu, mám dva kluky, jsou dva úžasný kluky, kterým je teď 8 a 12 let. Mě osobně baví sport, občas někam vycestovat a pracovně jsem v IT posledních 20 let. Na to, že jsi z Plzně, to teda nezní, no. Tak. No nebo jo, no, nějaký to tuto proběhne. Takže na oblíbené pivo se asi taky nemáme ptát. Ne, ale jako by the way vlastně Radegast mám docela taky rád a myslím, že to dokonce patří pod jako jeden pivovar. Tak Radegast a Plzeň to jsou takový jako dvě opravdové piva, no. Ale nechcem dělat reklamu. Romane, hele, jak ses dostal do HPčka vlastně? Jaká byla ta tvoje cesta k tomu, aby se stal prostě, protože ty jsi tam vlastně distribution manager. Aha, byl. A jaká no. je ta cesta k tomu, jak jsi jako tam dostal? Jako se jako speciálně do HPčka, přímo jako do firmy. No, jasně. No, jak ses tam dostal vlastně? To bylo tehdy vlastně takový jako malý okýnko, kdy jsem byl chvilinku mimo IT. Jsem pracoval v Electroluxu, což byla jako zajímavá zkušenost, ale ve finále jsem se rozhodl, že se vrátím do IT. A když jsem se rozhodoval vlastně co v IT už dělá, tak HPčko byla jedna z možností, tehdy byla otevřená pozice, nebo otvírala se pozice, nebo respektive uvolňovala se pozice distribučního manažera. A tak nějak ve finále jsme se dohodli, že jsem to obsadil já. A říkal jsi, že jsi byl distribution manažer? Teď jsem byl distribuční manažer, já jsem vlastně první 4-5 let, myslím, to bylo 4,5 roku, byl na pozici distribučního manažera, což znamená, že jsem byl zodpovědný vlastně za české a slovenské distributory, vlastně kompletní jako jejich chod, nějaká interface jako s HPčkem, jejich návozy, marketing, samozřejmě komunikace s HP týmy, distribuční review, schůzky s managementem distributora, abych byl přesný. Následně vlastně po těch 4,5 letech jsem nastoupil na pozici aktuální, což je teda transactional channel lead, což jako ve finále zní tak jako korporátně, možná si pak řekneme víc, co to je. Mm-hmm. Ty ses vlastně na té pozici s někým prohodil, že? Vlastně s, ano, s kolegyní Zuzkou Nespalovou, vlastně, která měla starosti to, co já dělám teď, tak jsme se v zásadě jenom vyměnili. No a když jsi popsal tu tvoji pozici aktuální, a omlouvám se, nezapamatoval jsem přesně, jak se to jmenuje, já znám takové to lidské vysvětlení, tak co to vlastně, co to znamená, ta tvoje pozice, co máš na starosti v tom HPčku? Já mám v HP na starosti část partnerského kanálu. Já to možná trošku jako vysvětlím v kostce, aby bylo vlastně jako pochopeno, protože partnerský kanál HP je samozřejmě jako široký. Ten nás taky bude zajímat ještě. Padá tam jako spousta partnerů, malých, velkých a tak dále. Až to hodně zjednoduším, tak my vlastně rozdělujeme, si představíte pyramidu, tak nahoře jsou nějaký ti největší partneři, řekněme retail i tel. Má svoje key account manažery, kteří se starají o to, aby společně dělali super business. Následně pod tím máme partnery, kteří jsou v programu Amplify, těch je řekněme kolem 200 v Čechách a na Slovensku. To jsou naši primárně velcí komerční partneři, kteří mají svého obchodníka v HP, který má řekněme těch firm na sobě relativně méně, aby se jim samozřejmě mohl věnovat, aby ten biznis dokázali spolu rozvíjet. A pak je vlastně všechno ostatní. Jo, když si představíte, tak všechno ostatní znamená jako další klidně 4-5 tisíc partnerů, kteří jsou méně či více aktivní, kteří méně či více nakupují HP. A to je ta část trhu, vlastně, o kterou se starám já. Mojí zodpovědností je, aby tahle část trhu vlastně dokázala fungovat vedle těch velkých. Je to hodně o tom, prostě, abychom si dokázali nastavit správnou strategii produktovou, cenovou. Je to hodně o tom, abychom dokázali spolupracovat v rámci HP vlastně s ostatními kolegy, kteří mají na starosti ty ostatní segmenty, jo, typicky prostě, aby dokázali tito partneři žít vedle sebe s e-tailem, protože sami dobře víte, že tyto věci se často prolínají. A důležitá nedílná věc tady z toho je samozřejmě distribuce, jo, protože vlastně drtivou většinu těchto partnerů obsluhuje distribuce, vaši obchodníci, vaše HP týmy, vaše aktivity, všechno nějakým způsobem jako v souladu s náma, je to, jakým způsobem vlastně jako máme tenhle ten trh podchyce. A moje role je
abych tady ty věci dokázal nějak koordinovat, aby byly, řekněme, strategický, aby dávaly smysl, aby těm partnerům prostě jako umožňovali dělat z HP business tak, aby je to bavilo, aby prostě dokázali nakupovat produkty, které prodávají největší konkurenti ve smyslu největší e-tail, aby ta marže, který mají těch produktech, dávala smysl versus ceny, které jsou například na některých online shopech a tak dále. Když to vezmu ještě jako hloubš, tak je to o tom motivovat je, aby nakupovali autorizovaný distribuce. Máme samozřejmě jako dvě roviny. No, my chceme, aby nakupovali HPčko, aby nakupovali značky, ale z mého pohledu je stejně důležitá rovina to, aby nakupovali od autorizované distribuce. Jasně, takže aby to nebyl jako šeďák nebo něco. On to není šeďák. On ve finále jako e-tail začíná dělat B2B. Z mého pohledu se tím ani úplně netají. A pro toho partnera, který je ve vaší terminologii pod 30, jo, tak ten, jestli si koupí ty dva notebooky jako někde v neautorizované distribuci, anebo v autorizované distribuci, mu to ve finále jako jedno. Jo? Ale ten dost nastává pak efekt, že se snižuje ten partnerský kanál a zvyšuje se zase jako podíl, řekněme, těch velkých hráčů. A naší strategii je vyvážený partnerský kanál. Jo? Takže prostě naše společná práce s váma, s distributorama, je, aby ti partneři nakupovali HP, samozřejmě, ale aby ho nakupovali v autorizované distribuci. Takže vlastně ten partnerský program je, jestli jsem to správně pochopil, pokud jsem reseller menšího nebo středně velké velikosti, tak můžu požádat o to, abych se stal partnerem HP, ať už na jakékoliv té úrovni, nebo pokud ty jsi zmínil těch 200, jsi zmínil ty e-tail, retail, pak těch 200 a pod tím je to jako jedna skupina, nebo se to ještě nějak dělí? Pod tím je vlastně ta skupina, o které jsme teď mluvili, tak to pokrýváme partnerským programem, kterým říkáme HP Business Partner Program. Je to vlastně program, který je relativně jednoduchý, přístupný pro všechny tyto partnery. To v tuto chvíli v tom programu máme několik tisíc aktivních partnerů. Jo? To znamená jako opravdu veliká část trhu, to malýho, řekněme, jakoby aktivní v rámci toho programu. A je to program, který má přinášet partnerům prostě další výhody, proč by měli nakupovat HP. Můžeme jako projít jednotlivý body toho programu, jestli to je přesně rovno. To je přesně další otázka, proč se vyplatí být v HP partnerském programu. To mě taky zajímalo, co z toho plyne? Co z toho plyne? Ten partnerský program na vstup je v zásadě jednoduchý. Vlastně ten partner musí odsouhlasit naše obchodní podmínky, musí projít nějakou jako profilací přes našeho obchodníka, respektive i přes obchodníka distribuce nebo přes HP tým, kteří nám můžou posílat vlastně nominace těchto partnerů a následně vlastně získává automaticky kontakt v HP, no, to si myslím, že je docela praktický mít u vendora konkrétně svýho jako člověka, který mu můžete zavolat, který je tam pro vás na vaše dotazy, samozřejmě v rámci distribuce vy dokážete jako spoustu věcí zařídit taky. Jo, ale někteří partneři chtěli jít rovnou k výrobci, některé informace logicky prostě nemůžete taky mít, protože oni jsou přece jenom k tomu trošičku blíž a jsou úzce specializovaní prostě na to daný téma. Jo. Což je jeden z velkých benefitů z mého pohledu. Druhá věc je partnerské logo a certifikát autorizace. Zase ten program ještě připomenu, nebo zase neřek, a co je důležité, ten program pokrývá hardware HP. Nevztahuje se žádným způsobem na spotřební materiál. Dostávají certifikát autorizace, kdy ten certifikát říká, že jsem autorizovaný partner HP. No, občas to někdo chce do výběrového řízení, občas to někdo vůbec chce, prostě, aby od vás nakoupil. Jo? Prostě chci koupit notebook, chci mít jistotu, že to kupuji od někoho, kdo je autorizovaný. Takže je tam ten trust vlastně v toho resellera, v ten krámek nebo v ten ano, e-shop, že to není je jako... Je to přece jenom jako nějaký logo, řekněme, nebo nějaký certifikát, ale může to mít i tenhle efekt. Další důležitá věc je program zpětných rabatů. No, ten program zpětných rabatů je velice jednoduchý. Zase navázá na autorizovanou distribuci. Funguje to tak, že vlastně partner nakupuje produkty HP a generují se mu automaticky body na jeho účet. Ty výše těch bodů k jednotlivým produktům nastavuji já, nebo nastavujeme my jako HP, tak prostě ve chvíli chceme, aby bylo něco atraktivnější, tam dáme třeba těch bodů více, ale pointa je, že se to generuje automaticky. On nemusí nikdy nic reportovat, nemu stačí, aby nakoupil u jakéhokoliv autorizovaného distributora HPčka a
jemu se to generuje v rámci jeho portál účtu na jeho kontě a ty body si následně může jednoduše vybrat za peníze. A tohle platí jak pro úplně toho nějakého menšího partnera, který nakupuje v jednotkách měsíčně, uh-huh. i pro toho, který nakupuje třeba po stovkách? Ano. To je super. No. Tak to je super, že jako malý můžu nakoupit prostě u nejlepšího distributora EDčko. Tak oni tam dostanou ještě nějaké vaše body, ne? Určitě. Ne, nebo máme taky určitě jako motivační kampaně, ale je to super, že to funguje všechno automatizovaně. A vlastně pak vlastně funguje v tom portále, že jo? Předpokládám, ano. že si to nějak vybírají. Ale... Další velký benefit jsou speciální ceny. No, vlastně. My to máme nastaveno tak, že ve chvíli, kdy máme partnera v tomto programu, tak on si může zažádat o speciální ceny na printingový portfolio i na computingový portfolio, komerční. Mm-hmm. A to už od relativně jako nízkých hodnot. No, u těch počítačů je to někde na úrovni 100 000 korun, u printingu je to někde na úrovni 30 000 korun. Ale znamená to opravdu, že už to jde procesem vlastně toho big deal desku, kdy opravdu na to dostane vlastně jako speciální cenu a může jít do výběrových řízení stejně tak jako velký partner. Takže no, konkurenceschopný vůči těm větším partnerům. Ano, dá se to tak říct. Opravdu jako dáve jsme tohle směru naprosto férový a ti partneři o tohle to můžou žádat a oni to o to žádají. A když bych řekl nějaký jako čísla, tak jako jenom přes tyto malý partnery děláme někde kolem milionu dolarů kvartálně přes malý díly. A nejsou to díly na úrovni 10 dílů, jsou to prostě jako desítky dílů. Takže v podstatě už ze 4 notebooky, když to tak vezmu nějakého elitebooku pěkného, se může hlásit o speciální cenu. To si řekl úplně přesně, ale samozřejmě záleží na to, jaký produkty vlastně oni žádají. Jo. Ve chvíli, kdy máme portfolio základní produkty HP 250, například když se bavíme o těch notebookcích, tak tam máme vlastně jiný aktivity, proč by to měl nakoupit, ale nejdeme cenou speciální cen. Protože to nejsou produkty, které jsou určeny do tohoto segmentu, do segmentu výběrových řízení, do dílů. A naopak potom od těch vyšších řád, typicky ten EliteBooks, jsme schopni se dostat na opravdu zajímavé ceny už od těch menších počtu kusů. Já mám jenom můžu doplňující dotaz. Mě jenom jako zajímá, když vlastně je někdo váš partner, žádá třeba o nějakou speciální cenu, hele, řekne, mám tady deal prostě na, dejme tomu, 30 počítačů, vybavuju nějakou učebnu, dejme tomu. Zohledňujete v tom i třeba, jaké služby ten partner dokáže poskytnout, ve smyslu toho třeba, že dokáže udělat on-site servis, nějaký základní nastavení a tak dál. Bere se to nějak v úvahu to, co dokáže jako udělat navíc? Jako v rámci, řekněme, toho běžného procesingu těchto drobných dílů, nebo menších dílů, to úplně jako neřešíme. Tam samozřejmě nám jde o to, že ten partner musí dodat vlastně koncového zákazníka, musí mít případně dodat nějakou i ex post nebo i předtím podle výše dílu nějakou verifikaci, že to skutečně jde pro toho zákazníka. Jsme schopni tam nabídnout řadu služeb k tomu, ať už jsou to různý servisy, skerpeky a tak dále, ale jako na úplně z každý díl tadyhle na té úrovni se neřeší. Jasně. A já jsem se chtěl zeptat, jakým způsobem se o to žádá, když nás třeba sleduje někdo, kdo ještě není HP partner, a brzy bude určitě, ale když mám třeba ten výběrko na těch 5 EliteBooků, každý stojí třeba 25 bez daně, tak jakým způsobem stačí mi kontaktovat obchodníka v EDčku, nebo je potřeba jít přes ten portál? Vlastně funguje to tak, že ve chvíli ten partner, ve chvíli, kdy je součástí business partner programu, jak jsem zmínil, to číslo je relativně veliký, takže je velká šance, že ten zákazník je. Pokud ne, tak se musí nejdřív zaregistrovat, což je otázka několika málo pracovních dní, než to projde všemi procesy a schváleními. Pokud už je, nebo už byl schválen, tak má svého obchodníka, který zprocesuje vlastně jako ten request nebo tu žádost o speciální cenu v rámci našich systémů. Kdybych nerad jako úplně kecal, ale myslím, že to nějakých 24 hodin je jako běžná doba, do kdy jsme schopni mu dát ceny, který v rámci toho dílu od nás může dostat. Je to velice jednoduché. To, co je z toho důležité, je, že vlastně nemůže to udělat distributor za něj, což třeba může u těch největších komerčních partnerů, v rámci business partnera je potřeba, aby to posunul na HP. Takže řekněme, takový běžný proces v rámci EDčka by měl být, že obchodník dostane poptávku, on to posune na HP tým, ať podle toho, jestli je to printing nebo computing. HP tým to zvaliduje, jestli to dává smysl z pohledu prostě produktového a tak dále a posune to na vlastně HP člověka.
No, vlastně ten HP člověk, my se o tom určitě budeme bavit, máme HP tým, který se stará o tyhle ty partnery, tak velmi často hodně úzce komunikuje právě s distributory. No, takže to je zase o nějaký spolupráci, jsou spolu na komunikátoru a tak dále, na mailech, dokážou ty věci řešit docela jako rychle a efektivně. A je důležitý tam, aby ta spolupráce fungovala, což pokud vím, tak funguje. Já jenom se ještě zeptám k tomu vlastně vstupu do toho partnerského programu. Existují nějaké kritéria, které musí ten potenciální partner splňovat, aby se do toho mohl zapojit, nebo... Tady jako nejsou úplně jako tvrdá kritéria, že by tam byl nějaký třeba obratové kritérium, ale chceme, aby to byl prodejce výpočetní techniky. No, nechceme registrovat polokoncové zákazníky, nechceme registrovat firmy, které jako s IT nemají společně, chtějí si koupit dva notebooky za rok. To je služba jako potom distribuce, ta má obsluhovat vlastně tadyhle ty, respektive našich partnerů, ani ne distribuce, to jsem řekl špatně, to je, by měli vlastně reslovat naši partneři. Tak toto filtrujeme, jinak tam žádné zásadní omezení nejsou. Matěj, takže svoji drogerii tam zaregistrovat nemůžeš? Nemůžu, bohužel. Ne, že by využil protekce. Ne, do tohohle biznisu ne, to stačí tady. Ty jsi to nastínil, jaká je práce vlastně toho HP business týmu? Práce HP business týmu. Máme vlastně v tuto chvíli jsou 4 lidi, kteří se starají vlastně o tyto partnery, o HP business partnery. Máme, v tu chvíli jsem zmínil několik tisíc vlastně HP business partnerů s tím, že řekněme 800 největších z této skupiny má přímo na sebe partner, má přímo na sebe obchodníka, který s nima fungují s tím partnerem na aktivní bázi. To znamená, jsou vlastně na úrovni minimální měsíční komunikace, řeší spolu biznis. Ten obchodník pro něj znamená vlastně jako informace. V tu chvíli víte, že dostupnost byla teď pohodně důležitější než cena. Jo? Dokáže s nima řešit dostupnost, dokáže jim pomoct tou dostupností, dokáže jim říct, co se veze. Jak vypadají třeba datumy na backlogu, jak to vypadá z nějakou třeba strategií a tak dále. Takže jako pro toho partnera je ten obchodník opravdu přidaná hodnota, samozřejmě je schopen jim komunikovat různý promoakce, různý jako slevy, vyjednávat o cenách a tak dále. Takže tuto je role toho business týmu vůči těm největším partnerům proaktivní, kde opravdu to je stejný, jako když vaši obchodníci mají na sobě se těch partnerů, akorát, že samozřejmě tady je to úzce zaměřený jenom na HP. A ten zbytek je v nějakém, jako řekněme, reaktivním módu, ale i pro ten zbytek tam je obchodník, který prostě má svoje jméno, má svůj kontakt, můžou mu zavolat a jsou schopni s ním pořešit jakýkoliv věci. Až už dílový, nebo jakékoliv problémy, který potřebuje. A jak to zvládají 800 partnerů na kolik lidí? A říkal jsi, že volají jednou měsíčně minimálně. Ale to asi jako nechci pouštět úplně jako do těch parametrů, ale ano, jako je to, víte to, že prostě tenhle biznis ve chvíli, kdy máte tolik partnerů, myslím si, že i vy máte tady obchodní oddělení, který víceméně prostě dělá ten servis po telefonu, tak tam je to úplně stejně. Jo? Tam v tu chvíli je to prostě o nějaké jako efektivitě a pro toho partnera, ano, nepojedu spolu pětkrát za rok jako na schůzku nebo na oběd, to asi ne, i když s těmi největšími se snažíme jako pracovat stejně tak, řekněme, jakým key account přístupem, ale je to o té efektivitě, aby měli ty informace, aby prostě věděli, jako co se děje, aby mohli fungovat HP a ve finále jako ta zpětná vazba je na to poměrně dobrá. A dostávají vaši vlastně ti partneři a HPčka nějakou podporu, co se týče v rámci marketingu, protože já jsem z marketingu a zajímá mě to, jako kdyby tady přišel nějaký majitel menšího e-shopu a řekl, hele, objevil jsem jako speciálně nějakou aktivitu, čímž dokážu prodat jakoby více HP notebooků. Jste schopni mě nějak jako podpořit? Funguje to něco takového? Nebo? Jsme schopni vás podpořit. Já to možná, trošku jako rozbiju tadyhle tu otázku, protože na to není jako úplně jednoduchá odpověď. Jo? My máme vlastně program, který je nad úrovní vlastně HP business partnera, je Amplify. Jo? Naším cílem je vlastně cílem toho partnera, který dělá HP business nebo dělá IT, tak je, aby ten business byl co největší a my takhle posouváme běžně partnery vlastně do toho Amplifier programu. Ten program Amplify má potom úrovně Synergy a Power a tam jsme schopni jako přímo dávat marketing tomu danému partneru.
Pokud se bavíme o tom, že chci nějakou podporu v rámci HP Business Partner programu, tak nejsme schopni nebo nelze tam generovat jako přímo MDF, ale vždycky umíme vymyslet individuální podporu vůči obchodu, který chtějí udělat. Jo? Takže jak jsi zmínil, prostě já mám nápad, jak prodám 50 notebooků. Jo? Se na to podíváme, řekneme si, jo, 50 notebooků, to je docela zajímavý, jak to chceš udělat, a ve chvíli, kdy on prostě řekne, jo, potřebujeme tuto a tuto podporu na 50 notebooků, tak se snažíme jí dát. Jo, ale vždycky to musí dávat jako smysl, neexistuje něco jako programový MDF, kdyby si partner zažádal na leták, my jsme mu to dali. Ne, ale ve chvíli, když řekne, já tady prodám 50 notebooků, tak jsme schopni s ním dealovat tu cenu těch notebooků, z čehož může potom generovat tu podporu na ty další. A ani třeba nějaké nálepky na výlohu nebo vlaječky do obchodu? Já jako přiznám se, že tady v tom máme asi rezervy, jako úplně v nějaký velký narovaný marketingový sklady těmito věcmi nemáme. Snažíme se fungovat spíš digitálně tady v tom směru. To znamená digitální asety, podklady, materiály a tak dále. Jako z pohledu jakého merče, když to tak řeknu, nebo brandingu, který bychom rozdávali na prodejny, tak to nedělá. To je asi na každém tom partnerovi zase, aby měl nějakou jako snahu a tak, aby to nějak vypadalo. OK. My víme taky, že jsi pracoval u jednoho IT distributora, integrátora. Co ti to přineslo jako za zkušenosti v tom, co děláš teďka v HPčku? Těžíš z toho nějakým způsobem? No, jako jednoznačně. Jednoznačně, protože jako to, že bych to sám ze široká tohle, no. Tak vlastně já jsem tam nastoupil na pozici před těma, nevím, 20 lety do toho call centra. Takže já jsem si jako 3/4 roku tam seděl a dělal jsem vlastně na tom call centru, takže já vím, co to přesně, co to znamená, jaký to je, jakými problémy se člověk jako potýká a tak dále. Takže skvělá zkušenost, stejně tak jsem si tam prošel pozicí produkt manažera, takže zase mě to naučilo prostě ten pohled jako distribuční, jak se řídí produkty, marže, sklady, jak je to dohadovat se o objednávkách prostě interně, jak je to prostě bavit se s vendorem, který to zase chce třeba trošičku jinak. A zároveň jsem tam potom byl i na pozici nějakého jako manažera, který měl na starosti tu unitu přes více značek, takže jsem byl schopen se potom bavit i s jinýma vendorama, takže zase každý ten vendor funguje jako jinak, takže pro mě to byla jako fantastická škola. A ve chvíli, kdy potom je člověk na úrovni vendora nebo pracuje pro vendora, tak ví, jak to funguje prostě, řekněme, po všech jako stránkách. Já jsem si to jako prošel, takže ve chvíli, kdy řeším ty věci, tak už je to jako dávno. Tak mám tu zkušenost, takže to si myslím, že je úplně skvělý z tohohle pro mě. A tak ten B2B business taky je takový, není úplně nejpružnější, si řekněme, takže spousta věcí, co platilo tenkrát, platí i dnes. No, spousta věcí se taky změnila. To je pravda. Ale rozhodně já to nespomínám vůbec špatně. A ty jsi během covidu vystupoval, nebo jste měli u nás webinář online, který vlastně Martin zařizoval. Mám správné informace, doufám. Asi jo. A my teď jedeme i naše akce EDX, e-rewardy a tak dále, jedeme jako v hybridní formě, jak online, tak offline verzi. Měli jsme čistě online akci. Co pro tebe je nejpříjemnější? No tak já v první řadě musím říct, já jsem moc nikam jako necpul na ty prezentace. Ale teď jsi tady. Ale tady jsi přijel na vlastní žádost. Teď jsem tady. A je to venku. Ano, Zuzko. Nevážně, z pohledu vlastně jako těch prezentací třeba u nás to nejvíce zajišťují produktoví manažeři, protože jako nejvíce prezentujeme produkty, což samozřejmě umí naprosto skvěle, jako znají to, takže v tomhle směru mají rozhodně větší zastoupení. Ale co se týká toho onlineu a offlineu, tak já si myslím osobně, že to přineslo jako nový pohled, rozšířilo tu věc. My třeba jsme se o tom bavili relativně nedávno v rámci HP, jsme o tom měli jako diskuzi v rámci týmu a shodli jsme se, že vlastně jako ten online byl jako skvělý jako vlastně rozšíření. Jo? A to si řeknu jako příklad. My můžeme udělat skvělou akci pro top 200 lidí, kterým prostě řekneme všechny ty informace a tak dále, když budeme hodně prostě rozšafný pro 400, ale těch partnerů máme jako několik tisíc, jo. Takže ve chvíli, kdy my jsme schopni zorganizovat profesionální event, a to zase za tu dobu se naučili, nebo všichni se naučili dělat to profesionálně, prostě ať už je to vybavením, programem a tak dále. Takže to má jako obrovský benefit, protože jsme schopni tam pozvat typicky třeba i business partnery, jako partnery, který já mám na starosti,
a oni se dostanou ke stejným informacím, k kterým by se třeba takhle jako jednoduše nedostali. Další benefit je, že ta agenda je většinou rozbitá do nějakých oken. Zajímají mě jenom business notebooky, no tak se připojí na business notebooky. Zajímají mě jenom tiskárny pro domácnost, tiskárny pro domácnost. A nemusím nikam jet, kde budu poslouchat celý den třeba prezentace, který by mě jako zajímalo 20%. Jo. Takže to je jako obrovský benefit a určitě si to chceme jako nechat. Zároveň samozřejmě jako je jako ne asi nelze nahradit ten osobní kontakt. Že prostě budeme dělat samozřejmě offline akce, už děláme, začínáme úplně stejně a to zároveň vím, že jako partnerům chybělo. By the way, ještě tadyhle vlastně na to téma, ti malí partneři, oni vlastně nemají tuhle ty velký eventy vendorský, že jo? Ale mají ty vaše distribuční. Ano, a to je zase jako to, kde se jako prolínáme. Jo? Protože každý z distributorů má svoje eventy, každý z distributorů má své partnery, své zákazníky, takže to je taky jedna z forem, jak oni jsou schopni vlastně vidět ty produkty fyzicky, jak se potkat s lidmi z HP, jak se potkat prostě s průkákama a tak dále. A ten online je zase potom takový ten benefit navíc. Jo? Řekněme takový to opravdu vytáhnu si z toho jenom ty tvrdý informace, co mě zajímá. Přesně tak. Ono ještě tím třeba se snažíme pokrývat to, když někdo nemůže přijít ten daný termín. Stává se, Přesně. že akce se prolínají a tak. Takže Přesně. to nám pak zachraňuje ten formát hybridního eventu. Přesně. No, takže myslím, že tak budeme pokračovat ještě rád. Pauza. Pauza, jo, super. Pauza, už tu. Máva tady papírem na vás. Prosím tě, jaký IT produkt tě poslední dobou baví? Já si nemám úplně jako IT produkt specifický, který jako by byl nadšen. To je ale špatná odpověď. No, ale to jako realita. IT distribuci, dělá papečku a neřekne svůj produkt. Já to beru pragmaticky, jako naše produkty jsou skvělý, jako prostě máme široký portfolio, jako těžko vybrat něco, jako nad čím bych se tady jako rozplýval. Ale spíš bych tomu řekl, že mě baví jako ten trend, kam se ty produkty posouvají. A to je vlastně jako ta udržitelnost. Jo, že vlastně během posledních dvou let, aspoň já to tak vnímám, se firma zásadním způsobem jako posouvá směrem, prostě řekněme, k udržitelnosti, k tomu, jak ty produkty jsou dělaný, z jaký části prostě obsahují recyklovatelné plasty, jak vypadá obalový materiál a tak dále. Takže jako já neřeknu produkt, ale řeknu, že tenhle trend mě baví. Vím, že prostě HP je v tomhle směru opravdu superaktivní, úplně na špici z pohledu, řekněme, IT industry. Mm-hmm. Máme i relativně pokročilý programy, právě které jako pokrývají tyto témata. Ale hlavně se to týká těch produktů. Jo, že vlastně každý uživatel potom vlastně postupně si bude zvyšovat to procento těch recyklovatelných plastů. Máme způsoby, jak ekologicky likvidovat vlastně hardware a tak dále. Takže tohle je směr, jako který mě baví na našich produktech. To můžu teda jako za sebe potvrdit, protože pamatuju si schůzku možná před rokem, kdy jsme měli jako takovou nějakou větší distribuci ještě tenkrát se Zuzkou. A jeden z těch jako důležitých bodů, který se tam objevoval, byl i tlak vlastně na nás, na distributora, abychom my si chovali více ekologicky, mm-hmm. jak získáváme energii, jak přepravujeme, jak balíme a tak dál, abychom se jako nad tím nějak zamysleli a mm-hmm. byl tam jako nějaký, když to tak řeknu, vozovka závazek prostě toho, že se budeme chovat ohleduplněji a že se zase za pár let pobavíme o tom, kam jsme to dostali. Mm-hmm. Ale jo, já to, tenhle tím, trend jako vnímám hodně pozitivně. Jako souhlas, já s okolností mám na starosti vlastně program nebo implementaci programu Amplify Impact, což je vlastně jako první program, který se speciálně vlastně dotýká těchto témat a který bude vlastně implementován nebo je implementován v rámci našeho partnerského programu a vlastně to, řekněme, pořád jako druhá fáze, než říká pilotní, ale ten program vznikl v roce 2021. Je úplně worldwide, jo, v tuto chvíli kolem 50 zemí světa, vlastně, kde je implementován všichni České republiky a Slovenska. A další fáze bude se určitě týkat i distribuce. Takže tomu se určitě ještě budeme bavit. Můžeš říct třeba z globálního pohledu nějaký příklad toho, jakoby, kde HPčko přijímá různá opatření tak, aby bylo více uhlíkově neutrální? No, tak na tohle by ti odpověděl líp náš, řekněme, sustainability manažer, ano. než já, ale pokud vím, co o tom vím, tak jsou to naprosto konkrétní věci, jo? Ať už se to týká provozu továren, ať už se to týká skladování, dopravy, likvidace jako odpadů,
balení do roku 2030 plánujeme mít 75% obalů a materiál, ze kterého je vyroben, vlastně jsou vyrobeny naše produkty, recyklovatelný. Jsme z recyklovaných materiálů. Takže jsou naprosto konkrétní jako worldwide, jako globální cíle, který se snažíme jako naplnit, který jsou jako měřitelný a který jsou jako jasně pojmenovaný. A liší se třeba vaše strategie i v závislosti na regionech, kde působíte, že třeba jiný cíle jsou tady v Česku? Já si myslím, že ne, protože jak jsem dostal na starosti ten program, o kterém jsem mluvil, Amplify Impact, tak ten je naprosto stejný vlastně v Chile, jako v České republice. Jo. Takže myslím si, že opravdu HP v tomhle směru k tomu přistupuje naprosto jedno. Ty jsi ty obaly mohl teď prolehnout, když jsi objednával nový monitor, ne? Tam... No jo, to je pravda. No, jak si pak za 2 roky musíš koupit nové a porovnat. Jasně, no, až bude více. My o tobě víme, že ty máš 2 syny, kteří sportují aktivně, nebo poradil nám to Jirka tady z Edečka, že se tě na to máme zeptat. Jak řešíš ten work-life balance, když jsou tak jako vytížení tím sportem synové? No tak jak se dá. Ale manželku. Tak jako... Já mám taky 2 kluky, to mě zajímá, jako jo, nechám se inspirovat. Jako ten mladší, 8letý, ten dělá hokej. A to už jsou tréninky jako 4x týdně, plus jako víkendový turnaje. Že peči toho jako v pondělí v 7 ráno odvezeš a v sobotu v 5 odpoledne jako vyzveneš do zápasu. Někdy to tak jako skoro ten pocit mám, že jsme furt jako na staďáku, na druhou stranu prostě jako dá se to, oni to mají spojený s družinou, samozřejmě fungují babičky, nenečkové a tak dále. A mě tohle hrozně baví. Já to opravdu strašně baví trávit čas s mýma dětma tímhle způsobem, že prostě jsme na turnajích, jsme na tréninzích. Takže já si tohle užívám, jako nemám s tím nějak problém to zvládat. Já mám třeba jako můj osobně, to má každý jinak. Jo? Třeba když jsme se bavili, někdo esová, tak já stávám fakt brzo ráno. Jsem se naučil stávat před 5, že já spoustu věcí udělám ráno, když je prostě klid. Jo? Já jsem schopen prostě od těch 5 do 8 jako pracovat jako opravdu hodně věcí, které jsou důležité. A pak třeba odvezu syna na trénink a zase se vrátím. Jo? Že jako nějak se to dá. Tak to je přesně ten typ a la Tomáš Jungmann, kterého jsme taky měli, to je náš ředitel obchodního oddělení a ten taky jako vstává ve 4, v 7 otevřu e-mail a mám tam od něho jako takovou řádku nasypanou už. No, ale zase pak jako nepíšu maile večer. A jo, tak ono asi je jedno, kde je ten mail napsaný, záleží asi na tom, kdy si ho člověk přečte a kdy ho začne. No, vlastně. A hlavně každý to má úplně jinak. My jsme se tady bavili vlastně o vašem bývalém kolegovi Vaškovi Stachovi, stávajícím kolegu. To má zase přesně naopak. On se jako funguje, pracuje v noci, posílá maily v noci, a se ráno, takže občas jako se míjíte, předáváte směnu. Jako předáváte si směnu ve 2 ráno, jako jde spát druhý to. Jdeš na Klorsy. Jdu. A jdu a těším se. A co se těšíš nejvíc teda? Já to neznám vůbec žádnou kapelu. Jako. Neznám. Ale to je úplně standard jako posledních let. Vždycky podívám, co tam je za český a slovenský kapely. Ale to třeba jsem se díval, našel jsem tam ani jednu, kterou bych znal. Takže já opravdu jako jsem out tady v tom směru. A beru to spíš jako festivalovou záležitost, že jako potkám tam spoustu kamarádů, známých. Je úplně skvělý, že vlastně jako že distributoři jsou v Ostravě, takže je to příležitost vlastně potkat se s lidmi z distribuce, s kamarády, se známými, i jako s lidmi jako z IT, kteří se tady pohybuje na tom festivalu spoustu. Takže jako to baví mě to. Ale vím, jak se cítíš, já jsem takhle jednou byl na festival u Masters of Rock a teda rock vůbec neposlouchám, jako nic mi to neříká ta hudba, ale přesto jsem si tam našel něco, co se mi líbilo a to bylo vlastně to pití piva v těch stanech. No, tak něco takový. A ty jezdíš pravidelně nebo? Já jsem to začal, jako nerad si úplně to dával jako svou zásluhu tehdy, ale myslím, že vlastně po nějaký, že hned první rok, co jsem nastoupil jako distribuční manažer vlastně v HPčku, že jsme udělali tadyhle vlastně jako, že jsme spojili Colorsy se setkáním distributorů a to bylo poprvé, co jsem tady byl a od té doby prakticky každý rok, když jsem 2 roky nebyl, tak vlastně každý rok to využíváme, jako už to neděláme třeba tak jako velký event, že bychom spojeni s různými jako externími školami, spíš jako s návštěvami ještě distributorů, školení distributorů a tak dále. Ale je to prostě skvělá příležitost, jak to všechno pospojovat dohromady. Přijedu kolegové z HP, jako, takže ze Slovenska, z Prahy, takže pro nás je to super příležitost se vidět. Paráda. A jezdíš i na nějaké jiné festivaly? Třeba baví tě to? No, už jsem byl mladší, tak jsem jezdil skvělá na Rock for People.
A? Na Hradce, ale to už... Ten další asi věc, co je mimo mě. A jsou docela jako kapely jako populární, co jsou. Není to úplně jako... Takže bych něco znal. Jako, no jasně. No. Tak třeba teď naposledy tam je Green Day, Day Spring, takový jako kapely, které jsou jako můj... Já jsem je poslouchal. Prostě. Jo, na Masterch jsem taky viděl jako Lucku Bílou a... Dobrý. No, no, no. Jako začárku, jo, viděl jsem. Takže si někoho takového bych čekal na Kalersech, tak No. Co máš dál? Já mám tu otázku. Máš nějaký vtip na závěr? Dal jsem se Pepíčka. Včera, jako můj syn se jmenuje Pepíček. Ne? Říkám, Pepíno, řekni mi nějaký vtip, oni po mě budou chtít vtip. A mi říká, tak jo, tati, však kolik pasty se vejde do vlastně jedné tuby pasty? Zeptá Pepíček maminky, neumím vyprávět vtipy, ne? A on říká, nevím, tak já už to vím, je to od gauče až televizi. Takže pak pustil ještě pár takových, který jsou jako nekorektní, jako povídám. To si musím doma změřit teda. To tě bude mít žena ráda. Ale Romane, děkujem. Děkujem, že jsi přišel, že jsi udělal čas ještě před Colorsy. A já mám úplně, fakt slibuju poslední otázku na závěr. Koho nominuješ z HPčka, abychom si pozvali příště? No, tak já bych, jestli máte hodně času, tak toho Vaška Stacha. No, byste mohli udělat docela dlouhý podcast, si myslím. Ale jinak já bych sem pozval Zuzku Necpalovou. Tak jo, přece jenom je to distribuční manažerka, myslím, že nám řekla spousta věcí. Tak my se na ní budeme těšit teda. Jo, super. Romane, díky moc. Díky moc. Já děkuji. Díky. Ahoj. Mějte se.